Dobrý den ještě jednou. Vítám všechny účastníky této přednášky. Budeme mít, myslím si, velice aktuální téma kosmetiku, která by nám v létě mohla hodně pomoci s tou pletí, která v létě je hodně vystavená těm povětrnostním vlivům. Sluníčko, voda, vítr, jsme hodně venku, ta pokožka je hodně namáhaná, hodně vysoušená, hodně vystavená těm UV paprskům, takže je potřeba o ní pečovat. A my si budeme dnes povídat o kosmetické řadě společnosti DXN, DXN Gempuri, což je řada, která se vyznačuje exkluzivními technologiemi, exkluzivními ingrediencemi. Naprosto odlišné technologie jsou v ní použité oproti jiným společnostem a díky tomu uživatelé této kosmetiky mohou mít pleť zářící jako drahokam díky darům přírody. Čili budeme se bavit o čistě přírodní kosmetice. Tato kosmetika je vyrobená kosmetickou společností COS9 v Koreji, což je společnost, která je velice významná a známá po celém světě jako výrobce jednotlivých ingrediencí do různých kosmetických řad pro ty nejprestižnější společnosti celého světa. Čili oni sami nemají svoji značku, ale vyrábí pro ty prestižní firmy celého světa. Zabývají se nejenom výrobou, ale především dlouholetým výzkumem těch technologií na výrobu kvalitní kosmetiky. Jak už jsem předeslala, v této řadě jsou použité jedinečné technologie, my si je přesně představíme, vysvětlíme, maximální množství přírodních složek a díky tomu si právě můžeme ozdravit a oživit naši pleť. Z těch tří produktových řad, které tato společnost COS9 vyrábí pro společnost DXN, je to DXN M-Miracle, hydratační řada, DXN Gempuri, řada pro zralou pleť a pro pleť té střední generace. Masky a M-Miracle řadu už jsme si představili v těch minulých videích, takže pojďme se podívat dneska na řadu DXN Gempuri. Takhle krásně dostanete zabalenou v nádherné krabičce i v krásné ještě tašce, vlastně vystavenou v té krabičce na fialovém saténu, ve zlatých barvách, exkluzivní i design a balení. Tato produktová řada nabízí špičkovou péči o pleť díky 3G technologiím. Vysvětlím vám, co to znamená. Díky tomu, že výrobky obsahují 99% přírodních složek a že mimo jiné také obsahují ganodermu a spirulinu, což nám členů společnosti DXN říká hodně. Konkrétně ta řada obsahuje 5 výrobků. Je to multimasážní čistý přípravek s lanýžem, je to osvěžující vypínací pleťové tonikum, je to objemové sérum s ametistem a peptidy, je to liftingový pleťový olej a je to omlazující krém Derma Perfection. Společnost COS9 vyvinula technologie použité v této řadě po 25-letém výzkumu a používá v této sadě nebo v této řadě symbol krystalu, ve kterém vidíte G3, tady vevnitřku v toho krystalu, a právě to je ta symbolika pleti zářící jako drahokam. Ty G3 klíčové hodnoty jsou aplikace excelentní fermentační technologie na přírodní ingredience, to je to G1. G2 aplikace technologie hydrolyzované RNA, ribonukleové kyseliny, podobné lidskému proteomu, G2 a G3 přírodní rostlinné konzervační látky. Pojďme se na to podívat podrobněji. G1. Aplikace excelentní fermentační nanotechnologie na přírodní ingredience způsobuje silný lifting efekt, to znamená pozvednutí pokožky. Je to opravdu převratná technologie této společnosti, kdy biopeptidy společnosti COS9 byly spojeny do dlouhého řetězce, kdy fungují jako botox k odstranění vrásek. G2, efekt hloubkové regenerace,
To je aplikace technologie hydrolyzované ribonukleové kyseliny podobné lidskému proteomu, která hraje významnou roli při omlazování a regeneraci pleti, zajišťuje revitalizaci a samočinnou aktivaci pokožky a je poprvé použitá v řadě DXN Champuri. A G3, přírodní konzervační látky, více než desetiletý výzkum vyústil v patentovanou technologii přírodní konzervace, zase použitou poprvé v historii. Ty hlavní ingredience, které tady vidíte, této řady jsou ametyst, polodrahokam, hydrolyzovaná ribonukleová kyselina, extrakt z lanýže, peptidy, naprosto specifické, výjimečné, a extrakt z ganodermy a extrakt ze spiruliny. Kdybychom se podívali na ty nejvzácnější, na ty nejúčinnější, tak je to ten ametyst, který podporuje cirkulaci krve. Je to hydrolyzovaná ribonukleová kyselina, která má za účinek revitalizaci pokožky a samočinnosti kůže. Je to lanýž, kterému se také přezdívá černý diamant pro jeho vzácnost a jeho úžasné účinky, který je účinný jako ženšen, antioxidant a jako adaptogen. A jsou to ty naprosto specifické peptidy, které redukují vrásky a zajišťují elasticitu pleti. Černý diamant, lanýž, ten je velmi vzácný, velmi drahý, je to ekvivalent divokého ženšenu v Koreji. Ametyst, to je fialový polodrahokam, který má blahodárný vliv akné, na krev, na tvorbu modřin, účinně pomáhá při exémech, při léčení po chirurgickém zákroku, pokud někdo trpí na herpes, svědění pokožky, na parazity, na lupenku, podrážděnou kůži, otoky a vrásky. A dalo by se říct, že přináší harmonii a sklidnění na všech úrovních organismu, aktivuje léčebné procesy, regeneraci a tělo se rychle uzdravuje. A protein kyseliny mléčné, ten je hydratační, antibakteriální, protizánětlivý, sklidňuje podráždění, potlačuje množení bakterií a je účinný akné a promastnou a smíšenou pleť. Extrakt z ganodermy. Tato výjimečná houba má protizánětlivé a antibakteriální vlastnosti k ochraně pokožky a extrakt ze spiruliny. Tato řasa bohatá na vitamíny a minerály má účinky proti stárnutí a dále má vlastnosti antioxidantů. Tady jsou znovu ty zásadní technologie. Sice nám to moc neříká laikům, ale jenom to dokládá to, jaký výzkum předcházel výrobě tady této řady. Ty zásadní technologie jsou právě ta hydrolyzovaná technologie, mikrobiální ribonukleové lidské bílkoviny, technologie disperze a fúze organických a anorganických sloučenin, technologie výroby přírodních konzervačních látek s použitím rostlin, technologie výroby olejové tinktury a technologie fermentace a stárnutí. Pokud bychom se chtěli ještě zmínit o testech účinnosti, tak byly předány vzorky k testu účinnosti do Polska, kde je Asociace pro akreditaci kosmetiky. Bylo testováno 20 osob po dobu užívání této řady po dobu 60 dnů. A protože účinky u těchto osob byly natolik výrazné, proto ta firma DXN dostala u svých výrobků akreditaci k použití tvrzení, že tato řada má výjimečný revitalizující energetický efekt buněk, že má efekt hloubkové hydratace a že má silný lifting efekt, to znamená pozvedávací. 99% přírodního složení, a to je hodně důležité, a není to jednoduché nějaký certifikát tohoto typu dostat, protože v Koreji je nutno předat vzorky kosmetiky do laboratoří ke klinickým testům, aby společnost získala akreditaci k tvrzení o množství přírodních složek. A Champuri řada dostala certifikát, který potvrzuje obsah 99% přírodních složek. Tady vidíte tu patentovanou přírodní konzervaci tím certifikátem.
Asi by bylo dobré vrátit se k té hydrolyzované k tomu proteinu hydrolyzované ribonukleové kyseliny. Je to základní částice regenerace pleti a řízení veškeré biosyntézy. Tady ten mikroprotein modifikované ribonukleové kyseliny patří do skupiny produktů nové generace, jedné z největších senzací v oblasti kosmetiky. A co konkrétně umí? Zajišťuje její pružnost a pevnost, váže vodu, lipofilní látky a rozhoduje o stavu pojivové tkáně, čili rozhoduje o celkovém stavu pokožky. Má téměř identickou strukturu, jakou má lidský proteom. Proteom je soubor proteinů, které jsou produkované z genomu daného organismu. A je to produkt, který na rozdíl od tisíců jiných pleťových krémů neodstraňuje následky, ale příčinu stárnutí pokožky. Výrazně působí proti stárnutí, brání zbarvování kůže, sklidňuje ji, působí antibakteriálně a biostimulačně. Tady možná ještě bych chtěla zdůraznit, že tento protein podobně lidskému proteomu byl vyvinut ve spolupráci s oddělením Univerzity medicíny Koreje jako vynikající přírodní materiál, který udržuje zdravou a energeticky mladou pleť posílením buněčné imunity proti stárnutí a proti zánětům. Na této univerzitě taková perlička doplnění pracuje špičkový doktor, který věnoval celý svůj profesní život výzkumu a vývoji tohoto proteinu. Použití tohoto proteinu je velmi drahé. Tady ten protein, hydrolyzovaný protein ribonukleové kyseliny, je pátá generace kosmetických přírodních materiálů, vytváří novou etapu vědy o pokožce po čtvrté generaci peptidů a právě byl poprvé použit na světě touto společností v Jampyury řadě. Tady to máme ještě zdůrazněné, znázorněné. Takže nukleová kyselina, nukleová kyselina DNA se skopíruje do ribonukleové kyseliny a její translaci dojde k syntéze proteinů. Translace je vlastně přenos genetického kódu té ribonukleové kyseliny do sekvence, čili pořadí aminokyselin v polypeptidovém vláknu. Složitá formulace, ale znamená to, že pokud je ten protein správně naskládaný strukturálně a plní tu funkci, kterou má, tak se jedná o funkční protein. To musí být ovšem akreditované testy Evropského společenství. To je právě ta asociace pro tu akreditaci, která sídlí v Polsku. A to má potom vliv na bariéru kůže. V tomto případě ještě došlo k hydrolyzované mikrobiální ribonukleové kyselině. Hydrolyzovaná znamená předem částečně rozložená pro lepší vstřebání. Účinek, to nás zajímá nejvíc, působení regulace zánětů v pokožce, působení proti stárnutí a sjednocení tónu pleti. Takže tohle to je možná takové trošku složitější, ale má to dokumentovat to, že ten proces, než se to vyvinulo a než se to mohlo použít, byl opravdu hodně složitý, hodně drahý, hodně výjimečný. Tady ten protein té ribonukleové kyseliny chrání pokožku před škodlivými bakteriemi, zlepšuje problematickou pleť zlepšováním imunity kůže a vytvářením antibakteriálních složek a antioxidantů a tím se zvyšuje samočinná aktivace kůže. Čili tady to vidíte vpravo, revitalizace buňky, antibakteriální reakce kůže, zvýšení imunity kůže a samočinné aktivování kůže. Další ta velmi vzácná složka je ametyst, který je skvělý pro cirkulaci krve v pleti. Já jsem si tady poznačila na přednášce viceprezidenta pana Tea, co všechno, čím je výjimečný. Je to biovlna, milionkrát za vteřinu v ametystu. Záporně napitý jont anion, skvělý pro hemoglobin v pleti. Vzdálené infračervené záření nazývané světlo života. Antibakteriální působení nebo složky pro odstranění bakterie z pokožky a to všechno vede k vyrovnání odstínu pleti.
tady zase vidíme účinky toho lanýže, toho černého diamantu. On podporuje revitalizaci pokožky, brání vzniku vrásek, působí proti vráskám už i vzniklých, vypíná pokožku a opravuje pokožku. A pak tam máme ještě ty peptidy, ty jsou velmi důležité pro elasticitu pleti, regenerují pleť, redukují vrásky, působí proti stárnutí a zvyšují pružnost pokožky. Bohužel, jak pokožka stárne, tak se snižuje obsah peptidů a tento výrobek právě zásobuje pleť různými peptidy. Podotýkám, že se jedná o biomateriál, což má vliv na elasticitu pokožky. Ty biopeptidy od společnosti Cosnine jsou naprosto výjimečné, proto můžeme říct, že způsobují takzvaný přírodní botox, protože společnost Cosnine vyrábí nejdelší peptid na světě. Jenom tak pro informaci, je to velice složitý, sofistikovaný proces, kdy zdrojem je rostlinný protein a kdy se rozbité proteiny pojí do dlouhého řetězce a k produkci 0,5 gramu tady tohoto peptidu je potřeba 90 hodin. Jiné firmy mají peptidy jen rozbité, ne tak účinné. Peptidy spojené do řetězce fungují jako botox, k odstranění vrásek a zvýšení vlhkosti. Tady to máme celé shrnuté, účinky série péče o pleť, účinky série Gempuri. Sklidnění a relaxace pokožky, hydratace, dodání energie a vitality, omlazení a regenerace, zlepšení pružnosti, zlepšení pevnosti a redukce vrásek, lifting efekt, pozvednutí těch povislých kontur v oblasti obličeje, nebo i samozřejmě krku a dekoltu. Tady ty výrobky vidíte krásně zobrazené. Je to ten multimasážní čistící přípravek, který obsahuje ametyst a lanýž, černý diamant. Dále je to osvěžující vypínací pleťové tonikum, které zabezpečuje v pleti vyvážené pH. Dále je to objemové sérum, které brání ztrátě vlhkosti a zabezpečuje absorpci vstřebání látek důležitých do pleti. Omlazující krém Derma Perfection, účinnější než to sérum. A liftingový olej, také se dá říct 5 v 1, nejúčinnější, má všechny předcházející složky, o kterých jsme se zmiňovali. Pojďme se na ně podívat jednotlivě. Multimasážní čistící přípravek obsahuje extrakt z lanýže a ametystu, které pomáhají hydratovat a čistit pokožku. Osvěžující vypínací pleťové tonikum je koncentrované tonikum typu emulze a pomáhá hydratovat a vypnout pokožku a společně s dalšími specializovanými přísadami zlepšuje vitalitu pokožky a rozjasňuje pleť. Je tam mimo jiné aloe vera a tohleto, když já si ráno nebo večer nanesu na pleť, tak mám vždycky pocit, že ta pleť se probudila, že se otevřela, že začíná dýchat. Je to takový naprosto nepopsatelný pocit svěžesti na té pleti. Opravdu zamilujete se, když zkusíte. Pleťové objemové sérum, to nanáším vždycky po tady tom toniku, pomáhá udržovat pružnost pokožky, prozjemnění, vyhlazení pokožky, obsahuje také ametystové a peptidové proteiny. Je lehounké, není mastné, krásně se vstřebá, zanechává tu pokožku rozzářenou, takovou provlhčenou, úžasný pocit, je potřeba to vyzkoušet. Liftingový olej, tak ten já používám večer, ale může se samozřejmě používat i ráno, hlavně na pokožku kolem očí a tam, kde je taková, bych řekla, citlivější. Tento liftingový olej totiž obsahuje velkou vzácnost a to je arganový olej, který umí dodat živiny a hydrataci suché a nevzhledné pokožce a tím pleti dodá jasný odstín a vzhled pozvednuté, vypnuté zářící pokožky. Omlazující pleťový krém Derma Perfection s jeho speciálním složením pomáhá tonizovat, hydratovat, rozjasňovat matnou pokožku. Jeho účinky proti stárnutí s vypínacím efektem vrací pokožku zpět k životu. Tady máte ještě jednou znázorněné, jak by se měly použít. To si potom můžete v klidu kdykoliv zastavit, až si budete znovu pouštět to
a pročíst si ty jednotlivé kroky, jak ty produkty používat. Tady máme ještě takový leták, který to všechno shrnuje, kde jsou obsažené ty základní informace, o kterých jsme dnes mluvili. A znovu vyobrazený krásný design tady této řady péče o pleť. Ještě k této řadě DX & Champeaury patří také DX & Champeaury maska. Tady vidíte její složení. Ona především vitalizuje, čili omlazuje, dodává energii, vitalitu pleti a rozjasňuje ji. Používá se tak, že se vyjme ta maska ve tvaru obličeje, přiloží se na vyčištěný obličej, jemně přitlačí a nechá 20 minut působit, poté se sejme, lehce se vklepe zbytek esence do pleti, není potřeba už nanášet žádný krém. Když se podíváme na ty ingredience, tak to je opravdu něco. Ametyst, ganoderma, spirulina, kůra moruše, bambucké máslo, kyselina hyaluronová, stolistá růže, avokádo, granátové jablko, heřmánek, kamélie, koniklec a další přírodní rostlinné složky. Samotná maska měkká celulózová je extrahována z eukalyptového stromu. Je měkká, prodyšná, lehká, příjemná. Máte pocit, když si ji nasadíte, že máte na obličeji hedvábí. Folie masky je dodávána s hladkým a hedvábně měkkým povrchem, který krásně přilne na každý detail obličeje. Doporučuji, buď to ve vaně, když si dáte pěnu, vůně a chcete si vydýchnout, relaxovat po náročném dni, nebo v létě po dnu, který strávíte na sluníčku nebo u vody, dát si tu masku a znovu do ní vrátit všechno to, o co mohla během toho náročného dne na sluníčko nebo ve vodě, ať už mořské nebo sladkovodní, přijít. Tady ještě znovu vidíte, jak ji používat. Vyčistit pleť použitím tonika z této řady, přiložit rovnoměrně masku na obličej, mimo oči a ústa, po 15 až 20 minutách sundat, jemně vklepat ty vlhké ingredience na povrchu pokožky a již není potřeba nic dalšího s pokožkou dělat. Je připravená buď vystartovat do dne nebo na večírek, nebo si jít odpočinout, uložit se ke spánku. DXN profesionálové z Koreje seznámili zájemce z Evropy s omlazující masáží obličeje, protože ta masáž a ta gymnastika je také důležitá. Také to máme na různých videích, není problém se k tomu dostat. Jak doplnit tady tuto řadu i tou důležitou lymfatickou masáží a gymnastikou obličeje. Kdybych to celé měla shrnout, tak DXN přináší krásu a zdraví pro vaši pleť. Kosmetickou řadou z Koreje, ať už je to řada Champeaury, o které jsme mluvili dnes, nebo řada M. Miracle, a nebo jsou to ty kosmetické masky. A na závěr bych uvedla, že máme zákazníky, kteří nikdy nevyzkoušeli náš produkt, ale nemáme zákazníky, kteří by ho vyzkoušeli jen jednou. Můžu doložit, jakmile jednou vyzkoušíte, mám zkušenost z vlastní, mám zkušenost z nejbližšího okolí, ty ženy se nechtějí vrátit k předcházející kosmetice, chtějí zůstat u této kosmetiky, vnímají ji jako naprosto zásadní změnu, co se týče svojí pokožky, a chtějí si dopřát delší dobu, protože právě při tom dlouhodobém používání, dejme tomu 3 měsíce, půl roku, rok, tak budete vidět, že ta pokožka čím dál tím více získává na kráse, na pevnosti, na pružnosti, na takové té revitalizaci, kterou pozorujete spíš než vy vaše okolí. My se vidíme jeden zrcadle a neregistrujeme takové ty drobné změny v průběhu času. Ale já mám vyzkoušené u některých mých kolegyň nebo zákaznic, že se po určité době ozvali a řekli, lidé mě zastavují, co dělám s pletí, že ji mám rozzářenou, krásnou, že vypadám mladistvě, tak doporučuji tady tuto kosmetiku. Takže zaregistrujete vaše okolí, zcela jistě zaregistrujete to vy a budete tady s používání této kosmetiky mít úžasný pocit. Měla by se znovu vrátit na evropský trh
věříme tomu, že do konce června bude znovu v nabídce, už je na cestě do Evropy. Takže já bych vám v tomto momentě poděkovala za pozornost a budu se těšit zase na další přednášku v průběhu léta, která bude avizovaná za času, abyste se mohli připojit online anebo si znovu poslechnout ze záznamu. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásné léto, krásnou dovolenou a pečujte i o svou pokožku, která si to určitě zaslouží. Máte nádhernou inspiraci tou dnešní přednáškou. Krásnou dovolenou, nashledanou.